Činnost městské rady se zaznamenávala v městských knihách. A jak vůbec bychom mohli takovou radnici od ostatních budov vidět a rozpoznat na náměstí, tak rozlišovala se od ostatních budov především věží či věžičkou s hodinami a zvonem. Proč zde byl umístěn ten zvon? Byl tam z toho důvodu, jelikož svolával lidi při různých schůzích, nebo například, když byl i ve městě požár, tak podle toho zvonu lidé věděli, že se musí sejít rychle k té radnici, a aby se třeba i zachránili. Jinak, co se nacházelo v radnici, byla to vysoká síň, která byla umístěná v přízemí, ta vlastně se někdy také nazývala Maashaus a sloužila k obchodním účelům. Dále se v radnici nacházela například zasedací síň, radní síň, nebo například kaple, vězení a mnoho dalších věcí. Tak ze začátku jsem byla hodně nervózní, ale doufám, že se to jak komisi, tak dětem líbilo, tak doufám, že to mělo nějaký úspěch. Pečeť se znakem se postupně rozvíjela a pečeť můžete vidět zde po mé pravici, je to nejstarší dochovaná pečeť. Jak se taková pečeť vytvořila? Vytvořila se přitištěním do rozehřátého vosku. A k čemu taková pečeť sloužila? Já jelikož tady pan učitel jenom fotí, tak bych se ho zeptala, k čemu sloužila taková pečeť. Já si myslím, že k ověření asi pravosti té listiny. Jo, bylo to tak. Sloužilo to k ověření vlastně těch písemností. Tak já jsem z Okříšek a vlastně Třebíč navštěvuju 4 roky na střední škole, na hotelové škole v Třebíči. Třebíč mě velice zajímá, protože je to velice hezké město, které má bohatou historii. Samozřejmě jsou zde i památky na UNESCO, takže velice zajímavé město si myslím i pro turisty. A dále bych hovořila k městskému znaku. Teď mě opravdu bedlivě poslouchejte, protože v závěru mé prohlídky se vám ten městský znak bude moc hodit. Třebíčský městský znak je štít, který je rozdělen na 3 vodorovné plochy. Horní a dolní pás je červený, prostřední pás je bílý a uprostřed jsou ty benediktinské kápy, které jsem vám tady někde poslala, jestli jste si to už všichni vyměnili. A to vlastně byly tedy ty pokrývky hlavy, které nosily mniši. Budoucnost, no já mám 2 takové role, nebo bych chtěla. Ta první to je takový sen a to je trochu moderátorka někde. A ta druhá byla andragogika a to bych chtěla pracovat s lidmi, anebo jestli bych se vrhla úplně třetí cestou s cestovním ruchem, ještě nevím, ještě daleko. Červená barva byla spojená s městem Třebíč už odjakživa, bílá barva by měla souviset právě s obdarováním Karla IV. Městskými právě v roce 1335 a benediktínské kápy souvisí se založením kláštera v Třebíči. Když mám přihlášky na vysokou školu, tak doufám, že nějaká vyjde. Takže to je vlastně to panství, ano, to je to Třebíčské panství, ale město Třebíč, ale měst, ano, jo, město Třebíč, tady vidí štát Třebíč. Tady možná si vám něco říká. A vrátíte se jednou třeba do Třebíče? Jelikož mám rodiče a rodinu v Okříškách a do Třebíče to mám 10 kilometrů, takže si myslím, že určitě. Pověst vypráví o italském kupci Francesku Caligardim, jak už jsme o něm mnohokrát dnes mluvili, který na svých obchodních cestách zavítal i do Třebíče. Zamiloval se zde do dcery cechmistra Lukáše Albíny. Lukáš jejich lásce zprvu nepřál, ale když se Francesco znovu vrátil zpět z Benátek s plnou truhlicí pokladů, tak už se to tchání začalo více líbit a musel mu Francesco slíbit, že pro sebe a pro svou nastávající ženu nechá vystavět nějaký honosný dům a díky tomu se na náměstí můžeme teď kochat malovaným domem.